Červík křikne: Dej sem hrušku, ať má radost tetička. Pak se vydal přes půl lesa, až došel na kraj paloudu. Tam vidí, jak o zem tleská křídlem Havran v klobouku. Co to neseš, červíčku, snad ne dobrou hruštičku? Ale ano, pane Havran, vám ji ale nedám. Pro koho je, červíčku? Je pro moji tetičku. A kde bydlí tetička? Tam, za půlkou lesíčka. Havran rychle rozloučil se, dal se směrem k rybníku. Červík ale netušil nic a sunul se dál kamení. Klika cvakla, dveře letí, Havran padá do čveru. Rybka říká: Padej, ptáku, nebo tě sežeru. Havran cvakne zobákem: Vy rybky jste tak hloupí. Rybka ale nenechá se a pleskne ho přes zobák kloupí. Začnou se rvát jako děti. Malá rybka vítězí. Havran rychle zdrhne z čveru, než ho rybka utopí. Zaletím si do koupelny, tam se mi nic nestane. Jak se lekne, když uvidí žraloka ležet ve vaně. Leknutí mu spadne klobouk. Žralok ho chytí do zubů. V tomhle strašidelném domě už ani minutu nebudu. Havran odletěl rychlostí světla. Tetka vylezla ze skříně. To jsem ho ale vypekla. Ten bude někde v Římě. Když dorazil malý červíček, společně si hrušku dali. Zapili to troškou vína a usnuli ožralí. Pořád mám pocit, že